boj nekončí. Musíme co nejdřív. Svoláme manifestaci? A nebo stačí napsat otevřený dopis? Ale komu? Okay. My s touhletou bezohledností prostě musíme zatočit. Jo. Jasně? Je prostě nenapadne, že například ženy by se mohly cítit nedostatečně respektované tímhle heteronormativním jazykovým obratem. Jo, hajzlové. Jasně, přesně, svině. Stébáci. Někdy mám strach, že mě moje dcera nenávidí. Přišla Mirna.